Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a jsem teďka ve sklepních prostorech Senátu České republiky, kde je Trčkovská galerie. Jsou tady exponáty, které byly jako protokolární dary různých představitelů státu, kteří navštívili Českou republiku. Ať už se jedná o různé kroje, medaile, vyznamenání, listiny, poháry a různé symbolické předměty. Je to tady velmi úžasné, je tady volný vstup. Vypadá to tu velice pěkně. I pro milovníky historie se tady něco najde. Já jsem neprošel ještě ani dvě místnosti a jsem z toho úplně nadšený. Mně osobně se strašně moc líbí tady tyhle nádherné ikony. Je to prostě něco úžasného.